Ty krásu, lemplo, to je něco na moje nervy. Tak, počkej, zkusíme další nápovědy. Určitě musím všechna závaží přesunout na prostřední podložku zámku. To jsem si myslel, ale jak to mám jako udělat, že jo? Jako který mám kam posunout, abych docílil výsledného efektu. No. Teď se mi to prostě povedlo dostat všechno doprava. A já to potřebuji dostat všechno nahoru. Tyhle, to je něco na lampa tohle. Tak. Teď jak tam dostanu ten zbytek. Krucinál. Tam potřebuji dostat tuhle, že? Tak to je úplně špatně, to je úplně na Pikachu. Tak druhý. Ne, špatně. Ne, tohle sám. Tohle sám a tohle sám. Yes. A jsem tam. Teďka tu kličku. Lukas, ty se nesměj. Aha, pozor. Takže zpátky. A někde se tam musí něco sejít. Někde. Ale co a kde? A? Tohle ta věž? Co má sejít? Asi jo. Je tam? Tak to já vím, že jsou propojený. No, že jsem je spojil i. Tak co to je? No, vy to už mám? Tak co se jim nezdá?
No. To mám hotový? Ono se nic nestalo, ale... Jaká blbost. Ale jediné, co mě napadá, tak to znovu odpálit. Yes. Já jsem tušil, že v tom zase bude nějaká finta. Když se otáčelo tohleto, tak jsem tušil tak nějak nenápadně, že to bude někam střílet. Tak. A co my tady máme? OK, o tomhle tom víme. To není nic novýho. Přesuneme se. Jak jednoduché a primitivní, že? Zatáhnout za provázek. Aha. Ono se pod tím schovává víc než jenom něco. Ale mě ještě zajímá. Máš tady nějaký ornament někde, ne? Kde jsem ho viděl? Když jsem ho někde viděl? Tamhle nahoře. Ale on odsud není vidět. To je divný, ne? Proč on je schovaný tady? Tamhle někde. A tady zatím nic není. Jo, pozor. A já tady nic nevidím. A tady jak něco bude? Nic nevadí, dobře. Zatím nás to posílá tamhle. Dobře. Nechám se podat. Tadyhle se nějaká kostička. Sebral si 4 stěn. Díváme se na něj. Nic extra. A abych ho normálně strčil tady normálně. Puc. Tak. OK. Ale něco se tady stalo nahoře, jo. Jo, ono se to dá otevřít celý, aha. No ty krás, co tu je? Co to je? A mě tady nejde vůbec nic, jo? Moment, tady něco je. Takže to si vezmeme. Tady je nějaká páčka. Co to tak vypadá? Ne, se mi jenom zdálo. Se tady schovává, jo. Tohle se tady schovává, dobře. OK. Tak jo. Schováme si tady dvojku. A trojku. Tím posunu jedničku.
Jedničku potřebuji dostat teďka, ty krásu. Tak tohle je něco pro lempa. Za chvíli budu doma, udělám si kafe a zapnu stream, OK. Já tady musím přeházet ty kostičky tak, abych prostě jako je umístil na to správné místo. OK, trojka. Teď si tam uklidím tu pětku, dám sem jedničku na svoje místo. Pak dám na svoje místo pětku. A dvojku. Yes. Tak, vezmeme si kosku. Prohlídnem, jestli náhodou zase v tom není nějaká finta. Já už tomu nevěřím, jako. Už jsem se nechal nachytat, jo. Tak, a teďka bych to měl hodit zase zpátky do té kostky. OK. Tak pojď do mě. Další hádanka, ano. No ty krásu. Tak to si ze mě děláte srandu. Počkej, ale ty jsi mi nedal ten vehement tady žádnej. Jak to asi mám udělat? Tak jsi ty normální, ale. Teď já nemám ten bazmek na to. Aha. Už to chápu. Sebral si disk s hlubokou drážkou. OK. Dobře. To znamená, že tu hlubokou drážku já si dám sem dolů. OK. Teďka musím přeházet nějak. Takže sem dáme dvojku. Teď si vezmu pětku. Tu dám na svoje místo. Yes. Teďka odsud seberu jedničku, dám na své místo trojku. To jsem v pěkný prčici. Tak to mám dostat jedničku, jako. Jestli sem zahodím dvojku. Což o tom, oni se sem možná... Jo! Oni se tam vejdou dvě? To je dobrý vědět. Yes, tak to bylo docela jednoduchý. Tak. A ještě trojku. Yes. Tady bude nějaký překvapení v tom. Wow. Trojdílný předmět se závitem, jo. K
čemu mi bude dobrý třídílný díl se závitem. Takže bych dostrčil sem. Aha. OK. Máme koule. Moje koule to není. Já to můžu být asi úplně to. Yes. No pojď. Padej. Tak. Co je, mám se to jako šprajclo? Aha. No to tady bude držet ještě na pána. OK, máme kovový disk s jednou drážkou. To znamená, že nám obtížnost roste. Super. Tak, jak to tam teďka dostanu? Když tu jedničku hodím sem, tak si můžu dát dvojku sem, trojku sem, pětku sem, jedničku vrátím tak, no jo, můžu já tu jedničku ve chvíli, kdy ji otočím. To jsem prdeli. A já to ještě ke všemu musím jako otočit, jo. A víte někdo, jak to mám jako otočit? To je vtipné. Protože takhle mi to tu dvojku nevezme. No to si dělá srandu. To samý ta trojka a tyhle ty jsou taky otočený, že jo? No ty vole, to je něco na mě tohle. Jak to mám otočit? To znamená, že já to musím jako prohnat dvakrát? Aha. Tak to pak jo teda. Takhle. Takhle. Já nevím, že teď já to mám úplně zpřeházený, ale... To napíná jak výpis od Rensla. To tady nebyl před chvílí. Na začátku.
Ty, jak já to tam dostanu? Teď já to prostě musím všechno poposouvat. S tím, že potřebuji tu pětku dostat na ten konec. Tak, pětka je na svém místě. Čtyřka je na svém místě. Sám. Ne, ale já potřebuji přehodit ještě dvojku s jedničkou. Protože jednička bude úplně poslední, ale musí být první otočená. Abych si ji mohl uklidit. Takže mě teďka... zajímá jednička. Protože půjdu v tomhletom pořadí. Jo. Takhle by to nějak mělo být. Takže já tohle z toho točím sám. Tohle hodím sám. Teď to znovu otočím. Takhle, už to má svůj původní tvar. Já se musím modlit, aby mi to tak prošlo, že? Jo. Yes, a je to tam. Je to tam. Jasně. Máme další předmět. OK. Dáme sem. Čekaj, mu něco chybí. OK. Okay. Máme. Ne, to je špatně. Potřebuji sem. Co to je? Co se mi dělá srandu? Až ono je to zamčený, že jo? Jak je možný, že to je zamčený? Zdá se mi, že uprostřed skříně úplně vlevo je něco zvláštního, jo.
Uprostřed skříně, vlevo, je něco zvláštního. Tlačítko. Nějaký zámeček. Yes. OK. Takže. Tohle hodíme sem. Stáhneme tu ruhu. Větší tmu u toho udělat už nemohli. Mechanizmeček, mazeček nevidíme, dobře. Takhle. To vypadá moc jednoduše. Tomu nevěřím, že by to bylo až tak jednoduchý. Že by to bylo moc jednoduché. A jak jako nic to nedělá? To je blbost. To je kravina. Úplně v levé nejspodnější části skříně jsou jakési ovladače. Myslím, že by si s nimi měl otáčet. Dole, jo. Počkej. A dole, to nic není. Za blbost. A tady je nějaký klíč. Klíč s křížovou hlavou. No vidíš, něco jsem tady našel. Ale... Tak. A to mi furt neřeší. To nevěř, řešení tady dole. Protože tady s tím jsem jako otočil. A už s tím jako hejbat nejde. To znamená, že mě tady zbyl. Tohle ten poslední. Tady něco udělá. A pozor, hlava. A jakási součástka ozubeného kola. Výborně. Velké ozubené kolo. Kovová beraní hlava, jo. Se závitem. Dobře. A myslíte, že to bude patřit ještě jako sám někam? Protože já jako vůbec nevím, kam bych to použil. Ono jako čistě teoreticky.
by to mohlo být ještě klidně kdekoliv tady, jo. Ve své podstatě. Připadá mu to jako část beranidla. No, jestliš tak... Aha! Část beranidla. To bude tady. Tak. Tady je další mechanizmeček, mezeček. Tyjo, teď se to celý zavřelo. No, a teď co s tím dál, že? Zdobená kovová klička, velké ozubené kolo. Jako fakt nevím, kam bych to tady dal. Nebo jako kamkoliv jinam. Ta hlava už otevřít nejde. Ve vrchní části skříně jsou odhalené dřevěné pilony. Měl bych je prozkoumat, jo. Cože? Počkej, jaký věže? Moment. Ve vrchní části skříně. Skříní? Jako tady, jo. Já nevím, jaký skříně myslej. Jako tohleto, jo. Mě to vyhazuje furt k tomuhle. Aha. Co s tím kolečkem? Co tady za úzel? Je mi jasný, že tady s tím se jako bude něco dít, že? Aha, klíč. Klíč mi vychází sám. No tak to z toho udělal hodně teda. A co s tím? Co s tím zbytkem? A pozor, jedna věžička. Druhá věžička, nic to nedělá. Tady ty mají vyjíždět asi taky. Co jsem tak pochopil?
krásně, co s tím mám jako dělat. Jako já bych to rád třeba rozvázal, jo, nebo tak něco. Po stranách zámku se vysunuly věžičky. Něco s nimi musím udělat. Že by se dávali na druhou stranu, jo. Tak to je kůlový. Co bych s nima asi jako měl dělat jinýho? Naspat si je do zadku? To už jsem dávno za a to už jsem jako přišel. Je tady něco chybí. A tady to nic nedělá. A to vlastně mělo dát jenom ten klíč. Já nevím, že tady nic neukáže. Pravděpodobně musím nastavit do správné polohy. A co je jako správná poloha podle vás? Ty vole, co může být správná poloha, jako. Že byste poradili třeba, co to znamená jako správná poloha pro věžičky. Takže já jsem zkusil jako v podstatě všechny polohy. Jedině, že by ty věžičky měly být v nějaký poloze. A pak by se vytahoval ten provázek. Provázek nejde vytáhnout stejně, že? Aha. Správné nastavení věžiček by se mohl dozvědět pomocí tohohle. Tak to počkej. Tak to mi to dobře namotalo jako. No tak teď se z toho úplně magor. Normálně vemu věž. A v jaký pozici?
Jedna lehce dopředu a druhá lehce dozadu, jo. OK. Jedna lehce dozadu. A teď musí vysunout ta střecha. Ne. OK. Tak ještě jedno. Tak o kolik jí mám blbě? O moc ne? Takže tohle to zpátky. Yes. A je to tam. A je to tam. Yes. Pic. Tohle zastrčím. Hala. Co to je? Kudlička! No jo. Zavírací nůž? Čemu je mi dobrý takový zavírací nůž? Furt je tady ten provázek, který mi tady normálně... A! Moment. Použijeme kudličku. Ne, potřebujeme nejdřív tu kudličku rozdělat. Tak. Rozložil si nůž. No. Šup, fikni to. Na co čekáš? Dělej. No chápeš to? Dělej ne, ty vole. Střihni to. Už to nestříhne. Střihni to. No. Vidíš to. Tak. No, to je přesně ono. Tak pojď. Vyndat. Tohle zvednout. A pozor. Sem přijde to kolečko. Nazdar, Kornej. Jak snad se to hodlá zastavit, ne? Když toho ptáka chci vyndat. Jo, aha, já si to musím zastavit, jo. OK. No tak tohle bude něco na lempla. Čumte na to. Čumte na to. Jak to mám jako stihnout? A, je venku. Máš jediný štěstí. A to už je jako složený tohle, jo? OK. Dobře. Tak, pojď. To je. Šestihraný hrano. Nějaký klíč, ale to potřebuji. OK, tohle to je nic. Dobře. Tohle bysme měli. A ještě nám něco chybí. To nebude jen tak. Můj, věřím. Koruny, tak chvíli koukej a uvidíš, jak to jde. Jako vždycky. To jsou otázky, jak to jde. Jako na lempla, no. Ale já nevím, jako. Vidím, že by se tohle z toho se vkládalo někam sem. Určitě bych ho měl řádně prozkoumat. Aha.
Tak to by mě fakt jako nenapadlo. Že to bude takový jako Robertek zvětšovací. Tak. OK. Mě zajímalo, k čemu je to dobrý. Ale jediný, co mě napadá, že by se to mělo dát jako sám. Asi jako ne. Protože to má takovej... Jak bych to řekl? Hen ten onej bazmek, že jo? Takový ten mechanismeček, dráteček. Tam bych to dál, no. Jakože by bylo ještě něco v té skříně. Ne, to je blbost. Tady už nic nebude. Měl bych prozkoumat zbytek místnosti. A co si myslíš, že tady jako celou dobu asi dělám? A co se tady snažím? A já bych nejradši ještě jako vystřelil jednou. Aha, moment. Tak má. Třeba vystřelil tímhle tím směrem teďka. Moment, jak se to natahuje? Ten. Tady. OK. Tak a pojď. Ne. Vedle jak tadyhle. Počkej, tak to zkusíme vzít trošku vlevo. Jasně. Natáhneme to znova. Ale když nic nezapálíme, tak určitě něco rozsvítíme. Ahoj Lukas. Čau. KER 100 AJ. Nechytlo to. Dřevěná zástěna na pravé straně místnosti vypadá, že by se dala otevřít. Jo. Tak mi řekni jak, já to otevřu. Jako tímhletím, jo? Jedině. Aha! No, to byla asi jediná možnost. Dívím se, že když se tam vystřelil, že neskořil tohle ten závěs teda. A pozor, tma. A, moment, hádanka. Hádanka, mechanismeček, mezeček. Proč to tam neudělalo mezeru? A, tak to vůbec netuším, ale moc krát děkuju dohromady za 700 bití, Lukas. Jo, aspoň si koupím zase nějaké vylepšení. Ach jo. Ale já musím vymyslet tohleto. A pozor. Pozor, něco se stalo. Já si to rozložit nebo něco. Jestli to má nějaký háček. Ne. Momentík. Tohle to mi jako tady úplně ne, ještě nehraje. Tady s tím se bude něco dělat, ale co? Tak to jako vůbec netuším. Hele, jedině ten klíč, že bych tady zkusil někam dát. Jako. Já fakt nevím. Nebo jestli jsem si měl vzít jenom ten klíč. Protože tady už se nic jiného neděje, že?
Ne. Teď mám klíč. Ještě jednou bych se měl podívat na stůl s obléhací věží? Proč jako? Tak ten klíč je nějaký divný, že jo? Pak je tady tahleta krabička, kterou jsme v podstatě už taky otevřeli. Ještě můžu zkusit tohle z toho otočit zpátky do té polohy, ve které to bylo předtím. A to je blbost. Tě fakt nic nenapadá. Měl bych se podívat na ještě jednou na stůl s obléhací věží. A jako ten stůl nejde obejít, jo? A co na tom stole mám jako vykoukat? Dřív vyčumím dvě černé díry do mý televize. Než bych tady něco našel. Na mě ruka zvolil to přečítá nějaký všelijaký, taková na půl Čecha, na půl Angličanka. Co by si od ní chtěl? Místo cip, čte čip. No, a tak. Já nevím, kam bych to měl strčit vůbec. Jako normálně bych věděl, kam to mám strčit, že jo, ale ten klíč myslím. Na pravé straně obléhací věže je něco, co by mě mohlo zajímat? Na pravé straně? Z jakého úhlu pohledu? Ty kráso. Jako jediné, co mě zajímá, tak asi tohle, ale... Teď jsem tam ten klíč zkoušel dávat. No dobrý, jo. A dál? A dál co? Můžu s tím točit. Aha. To je nějaký oko. A čoko oko to nebude. No ty vole, co to je? To jako vím, že bych se měl podívat tamhle, ale... Ornament na obléhací věži má určitě sloužit jako zaměřovač, ale kam se má namířit? To já vím, kam se má namířit. Že bych to jako měl natočit ještě, jo. OK. Moment. Dobrý, ale ten zaměřovač je v podstatě jako poměrně relativní pojem, že jo? No. Zaměřovač mám. A dál co jako? Znova to zkusit nabít. No, zkusím, ale. Za to nic nedáme. Buď to vyjde, nebo ne.
Pojď. No vidíš, střílíš někam úplně jinam. Takže kousek zpátky. Takhle. Opět by se určitě vyplatilo použít okuly Infunity.